vezme si tam olej, listci, tak. Máme tam olej a teďka vezmeme tuhle misku a začneme postupně nadávat tuhle konzistenci, z které vzniknou palačky. Takže jdeme na to. Použijeme si to tady. Nabereme. Vytvoříme tenkou krstu. Tak, se nám to spojilo. A teď budeme čítat. Potom palačinku klasickým výhozem nahoru a dolů obrátíme a pomůžeme to usmažit. Víc si nám to zvíte? Jo, jestli byste si dali počkatek, no určitě. Máme tady občerstvení pro všechny hosty příští prezentace. Samozřejmě, jak se to bude napsané v letácích. Máme palačinky. Vidíte, že postupně se začínají přichysovat a přesně tak vidíte, ano. Já vám ještě ukážu tady tu druhou, protože se na tohle druhou. Ano, i tu druhou vidíte, jo? Perfektně. Když vám se to vlastně na tohle, tak vidíte, jo? Ano, vidíte, přesně tak by to mělo být, jo? No, dáme tu občerstvení, co na to říkáte? Dáme tu občerstvení a hodně. Vy si hrajete teďka na vrabčáčky. Jste vrabčáčci na drátě. Jste vrabčáčci na drátě, dva. No a jak vypadá na silnicích, zda si užíváte či ne, to už mají. Dávejte si pozor na R10, tam na 20. kilometru na trase Praha, tu obce Tuřice skončila dodávka v obpolcení, takže to tam asi klouže.